Ústav výzkumu globální změny Akademie věd České republiky používá pro dálkový průzkum Země vlastní letadlo. V 8místné Cessně nahradili část sedaček špičkovou technologií a tím vznikla létající laboratoř, kterých v Evropě pracuje pouze několik. Tato laboratoř je ojedinělá svojí komplexností. Vlastně je skládá se z několika senzorů, které snímají záření ve viditelné, blízké infračervené i střední infračervené oblasti. Rovněž máme hyperspektrální senzor snímající záření v tepelné oblasti spektra, v daleké infračervené, a laserový skener, který slouží k analýze ať už struktury vegetace nebo případně tvorby modelů povrchu. Vyhodnocená data poskytují přesnější odhad kvantitativních parametrů vegetace, jako je například obsah chlorofilu, vody v listech stromů anebo množství listoví. Analýzou získaných parametrů je možné získat například údaje o zdravotním stavu porostů. Právě tvoříme chlorofilové mapy pro jednotlivé vlastně druhy stromů, kde my neodhadujeme jenom zda je tam chlorofil a v kterém stromu jeho více či méně, ale snažíme se vytvářet opravdu kvantitativní parametry, kde jsme schopni udat jednotky v mikrogramech na centimetr čtvereční pro jednotlivé části lesa, tak jak ho nasnímáme. Vědci z Ústavu výzkumu globální změny vytvářejí metodické postupy pro kvantitativní hodnocení parametrů lesních porostů či zemědělských kultur. Co se týče aplikací, tak samozřejmě je možno tyto data použít i pro odhad složení půd nebo případně určení půdní homogenity. Zda je možno analyzovat, kolik daná půda obsahuje humusu, jaké obsahuje minerály a tak dále. Dalším takovým pěkným příkladem je odhad kvality vodních ploch. Dokážeme určovat, kolik je například rozpuštěno ve vodních plochách pevných částic, případně kolik je tam nějaká vegetace. Data z letecké laboratoře využívají pro svůj výzkum i vědecké týmy z jiných oborů. V praxi by se mohly výsledky průzkumu používat při hodnocení kvality lesního porostu. Zemědělci mohou získat výnosové mapy polí a vodohospodáři modely výskytu sinic na vodních plochách.